Míša a Martin. Jsme zpátky po vánoční pauze, kdy jsme si doufám všichni od práce odpočinuli, trošku si promysleli, jak vykročíme do toho nového roku. No a snad nám udělali nějaké věci radost jako k Vánocům. I když teda na mě tam ten poukaz na tu logopedii nečekal, bohužel. To ani na jednoho. Nedostali jsme, a to je dobré znamení, že jsme ho nedostali. No, občas si myslím, že je třeba, ale... Jo, když se posloucháme, tak asi jo. Tak to si myslím, že je třeba hodně. No, dobré. Dneska se společně podíváme na e-mail marketing. A proč ho vlastně dělat a co všechno to obnáší? No, e-mail marketing je stále jedním z nejefektivnějších digitálních kanálů, protože vlastně třeba ROIka, což je návratnost, činí u e-mail marketingu až 4200% podle třeba umělé inteligence, které jsme se na tohle zeptali. Já osobně jsem nejvíc dosahovala asi 1000%, což mám oskoušené. No a co tam je ta investice? Proč to tak změřit? No, protože vlastně vaší investicí je to, co platíte za ten marketingový nástroj, což při malé databázi může být pár korun. Váš čas, který jste věnovali přípravě toho newsletteru, maximálně ještě čas grafika, jeho práce a tím to končí, protože zpravidla to odešlete na pár kliknutí, jo, a už jen čekáte, co vám to přinese. Při šikovném napojení, jo, třeba se ShopTetem jsem zjistila, že za hodinu přípravy newsletteru jsme měli nějakých 18 000 korun prostě zisk. Jo, krásně nám to změřilo. Samozřejmě to je nástroj od nástroje. No ale podívejme se na to dál. Proč vlastně ten e-mail marketing tak funguje? No protože umožňuje přímou a personalizovanou komunikaci se zákazníky. Jsou to vaši zákazníci, kteří vám dali tyto údaje, kteří u vás nakoupili. Pokud jste čestní, tak odsouhlasili, že chtějí odebírat newsletter. No. A podle toho všeho, co vám řekli, vy můžete segmentovat data. Takže můžete posílat e-maily k narozeninám, svátkům a podobně. A v rámci toho je reaktivovat nějakou slevou. Takže je to takové, asi to známe všichni. Ráno přijdeme a máme tam hromadu e-mailů. A myslím, že Martin se směje, ten jich tam má asi ze všech nejvíc, když jsem viděla jeho e-mailovou schránku. 18-19 tisíc. Zrovna Martin je jeden z těch, co podtrhuje mýtus o e-mailu. Já to odklikám všechno. Který podtrhává ten e-mail nebo ty e-mailové marketingové mýty, jo? Protože jeden z mýtů je, že e-maily nikdo nečte. Jasně. Průměrná open rate není moc vysoká, což je vlastně míra otevření toho e-mailu a pohybuje se mezi 20. Tak je pravda, že objednám něco z ciziny, tak tam po mě chtějí odsouhlasit, a to odsouhlasím, že jo, ale pak už to nečtu, když mi to chodí třeba ve španělštině a nevím v jakých jazykách, tak to nečtu ty e-maily, že jo, takže tam taky ten open rate u mě není zase tak velký. Ale v češtině to většinou se otevřu, třeba když přijde od Alzy nějaká sleva nebo nějaká akce se bude, tak se podívám, proč ne? Jasně, no. No a já třeba vím, že máme tu míru, když ty lidi nepřehlcujeme nějakýma falešnýma slevama a informacema, prostě jim posíláme e-mail jen jednou za čas a opravdu je věcný, tak se nám ta míra přečtení pohybuje až okolo 40%. Což si upřímně řekneme, když se vrátíme zpátky k těm sociálním sítím, tak tam ty algoritmy tak omezují ten obsah, nebo takový ten dosah toho příspěvku, jo, že jste na 8násobku. Což jste na 8násobku, což je paráda s těma minimálníma nákladám, protože stejně tak, jako si hrajete s tím e-mailem, si hrajete i s těma sociálníma sítěma, že je to grafika, jsou to texty a tak dále. No, dalším mýtem, co převládá v e-mail marketingu, je takový, že e-maily končí ve spamu. Ano i ne, protože to záleží na nastavení doručitelnosti, na které se pak podíváme později. No, a že je e-mail marketing jen pro velké firmy, kde pak? Pro ty malé firmy jsou dostupné i nástroje zdarma. Ty mají sice omezení velikosti databáze nebo počtu odesílaných e-mailů měsíčně, ale pokud máte fakt tak malou databázi a nejste si jistí, že byste z toho měli tržby, tak maximálně investujete svůj čas. No ale základem je ta databáze kontaktu a o té by nám řekl už něco Martin. Tak, já bych se vám chtěl podívat na databázi kontaktu, vlastně na to vybudování. Řekněme si, na začátek bych chtěl říct ale něco o GDPR. GDPR vlastně je zkratka General Data Protection Regulation, neboli v češtině ochrana osobních údajů. Legislativa, která je v Evropské unii činná od 12. května 2018, se týká každého, kdo shromažďuje nebo zpracovává osobní údaje na evropském trhu.
tedy firmy, bankovní instituce, živnostníci, ale i orgány veřejné správy. A v marketingu se tak rozumí, že ukládá povinnost získávat jasný a odvolatelný souhlas pro jakékoliv zpracovávání osobních údajů. A toto je třeba dodržovat, bo ty pokuty jsou fakt enormní za tady ty věci. No a teď bych se podíval třeba na, že jaký vlastně vybudovat tu databázi. Každý dneska ví, že jsou různé agentury, snad na všechno už dneska. A i tady na ty kontakty je jich nespočet. Ano, můžete si koupit komerční databázi, ale nikdo vám nezaručí, že dotyčné firmy, lidé nebo osoby budou mít něco společného s vaším výrobkem nebo službou. Tady se vracíme opět k vaší cílovce. Vy znáte vaši cílovou skupinu a ne nějaká firma nebo agentura. A navíc hlavní problém číslo 1 je GDPR. Agentury sice tvrdí, že mají vše ošetřeno a vše je v pořádku, ale jak si to ověříte? Nijak. Byste museli obvolat nebo obepsat všechny kontaktní osoby. Já s tady tím žádnou zkušenost nemám, ale Míša nám může dát menší příklad, co se jim stalo třeba. Tak v jedné firmě jsme měli zakázku nebo nabídku, která byla určená pro veřejné instituce v České republice. Žádný seznam se nekoupil, šlo se do veřejného seznamu těchto institucí, těchto e-mailových kontaktů a tím, že je veřejný, tak to pán z marketingového oddělení nechal rozeslat. Netrvalo to ani 14 dní a ozval se nám jeden právník, že na nás zavolal kontrolu, že jsme použili bez jejich souhlasu tento seznam. Ano, jednalo se o jednu instituci asi z 10 000 kontaktních míst, ale hned z toho byl problém. Hned z toho byl problém a kontrolovali se obsah webu, kontrolovali se ostatní data, která zpracovává ta firma a firma s tím zápasila půl roku. Půl roku vlastně musela část právníků a marketingového oddělení řešit tento problém. No, takže i z maličkosti vznikne velký problém. Mm-hmm. A potom se v tom plácat, velké firmy ty udají nějakou kampaň nebo něco prostě a dostanou se z toho pryč, ale pro ty menší firmy to je prostě problém. Tak oni nebyli úplně malí, jo, mají miliardový obraty, jo, ale prostě i tak nemají tolik lidí, takže prostě místo toho, aby se věnovali uvedení nových produktů nebo nových kampaní, něco nového, tak prostě se zasekávali v tomhle. No a ještě tam byl jeden problém, ne? U toho, když prostě koupíš seznam, že jo, s mírou doručitelnosti. Protože vlastně, když si koupíte seznam, nikdy nemáte jistotu, že ty kontakty jsou ještě aktivní. No a pokud vám klesne takhle míra doručitelnosti, tak vás to poškozuje. Poškozuje vás to v tom, že můžete začít, jako vás může vnímat seznam Google a různé tady ty služby jako prostě spam. A už se prostě nedostanete do složky hromadné nebo primární, ale rovnou spadnete do spamu a upřímně, já spam otvírám, jen když čekám e-mail a nikdo nepřišel. No tak to asi každý. Tak, teď se dále. Jak získat souhlas uživatele? Vlastně máme double opt-in a vlastně se nevíme, co to je. S funkcí double opt-in se v e-mail marketingu setkáváme u vyplňování webových formulářů. Například, pokud se přihlašujete k odběru newsletteru, toto dvojité ověřování slouží k potvrzení e-mailové adresy, zadané ve formuláři, na kterou je následně poslán specifický odkaz. Na jehož kliknutím svou e-mailovou adresu ověříte. No a jaké údaje vlastně se máte sbírat? Nejdůležitější jméno a e-mail. Ať víte, koho kontaktujete a máte ho kam kontaktovat vlastně. Dále máme různé lead magnety, vlastně nabídka hodnotného obsahu výměnou za e-mail. Nabídnete e-book zdarma, checklist, slevový kód nebo nějaké členské karty a když to u vás založí, získáte jejich e-mail a máte vlastně na ně kontakty. Dále jsou webové formuláře. Ty můžete umístit na vašem webu, může být v hlavičce, v patičce nebo vyskakovací okna. Různé soutěže se zapojením uživatelů prostřednictvím sociálních sítí anebo kampaní. Potom máme už takový offline sběr a máte zákaznické formuláře v kamenných prodejnách anebo účastí na akcích, veletrhách anebo nějakých seminářích a podobně. Dále byste si měli dát pozor na udržování kvality databáze. Pravidelné čištění databáze, vlastně odstraňování neaktivních kontaktů, tím se rozumí například smazané anebo zrušené e-maily a podobně. Využití reaktivačních kampaní pro uspané zákazníky. To jsou vlastně ty uspaní zákazníci. Jsou to lidé,
co dlouho nic nenakoupili. Například rok a dívá se na vás web, ale nic nekupuje, tak mu vlastně tak nenápadně zasleme nějakou malou exkluzivní slevu. On se vlastně na ten web ani nedívá. Na to pozor, protože vlastně uspaný zákazník, protože v toho bounce rateu vidíš nějakou tu míru, kolik lidí to otevřelo a ti všichni kopii se na to dívají aspoň na ten newsletter. Jo? Pak z ní strašně má čas, samozřejmě přejde, že jo? Ale to jsou většinou ty zákazníci nejenom co nenakoupili, ale také to byly třeba zákazníci, co to neotevřeli. Může to tak být. Ne vždycky, jako, není to vždycky, že nenakoupili, jako, nebo takhle, oni nenakoupili, samozřejmě. Když neotevřeli i newsletter, tak nenakoupili, jo. Ale může to být, že prostě přecházeli, ale nenakoupili. Ale taky se můžeme zaměřit na ty lidi, co ty newslettery neotevřeli. Že jim tam prostě šoupnem něco úplně mega. Tak, tu máš slovej kód, užij si ho. No, pak mám vlastně sledování odhlášení a jejich důvodů. Důvodů může být mnoho, to tady popisovat nebudu, ale každý může mít nějaký svůj důvod, prostě odhlásil třeba, že jich je moc, nebo že, nevím. Tak většinou, že už ho to nezajímá, že už tam nechce nakoupit, že to byl jednorázový nákup a podobně. A proč to sledovat? No, protože se taky můžete dozvědět, že prostě nevyhovuje lidem forma vašeho newsletteru. Špatně se jim to někde zobrazuje, nelíbí se jim prostě ten obsah, jo. A pro vás je to informace, v čem se zlepšit. Tak se podíváme, jaký by vlastně měl být obsah e-mailu. Máme třeba různé newslettery. To jsou pravidelné zpravodaje s novinkami, blogy, tipy, ale i se slevami. Pak máme transakční e-maily. To máme potvrzení objednávky, informace o doručení anebo informaci o předání zásilky přepravní společnosti. Automatizované e-maily je vítací série nebo připomenutí opuštěného košíku. Speciální kampaně. Tam máme sezónní akce, to může být třeba o prázdninách, když je děti back to school, nebo před Velikonocema, pak je Black Friday, vánoční nabídky a další. Jak ale vytvořit vlastně efektivní obsah? Důležitá je struktura. Výrazný nadpis, štusný text, jasné CTA, výzva k akci a neboli click to action. Design. Design je také důležitý, nejlépe responsivní, optimalizovaný pro mobilní zařízení, tablety, vizuálně přitažlivý a vlastně odzkoušet, ať to funguje na všem. Obsah, kombinace hodnotných informací a prodejních nabídek nebo služeb. Hodně se vyskytuje chybu v obsahu. Může to být příliš dlouhý text, bez jasné výzvy k akci. Pozor se na poměr obrázků textu. Měly být 60:40. Aha, a textu víc. No. Prosím? A textu víc. Ano. Nezajímavé předměty v e-mailu. První dojem rozhoduje o otevření. Když vám přijde e-mail a je v předmětu napsáno, nevím, pondělí, anebo sleva, ale nic vám to neřekne dál prostě. Špatné načasování, například posílání e-mailu v nevhodnou denní dobu, nebo v noci třeba. A víš proč? Nebo já se asi těm lidem říct proč, jo? Protože někdo si to třeba neuvědomuje, ale jak jsme se bavili, když ty máš tam 18 000 nepřečtených e-mailů, prostě ti to chodí v dobu, kdy tam nejseš, no tak se na to nepodíváš. Když ti to vyskočí prostě na hodinkách. Pravda je, že občas si to projdu, ale zase ne každý den, že bych tam scrolloval a díval se, co mi přišlo, nebo tak. To bych musel fakt něco vyhledávat nebo dohledávat v tom e-mailu, abych z toho všimnul. Když někomu chodí, jak mě, třeba 50 e-mailů, 60 e-mailů denně, tak tam už to je trochu horší najít. Ale pokud někomu chodí třeba 2, 3, nebo někomu je třeba 2 e-maily jenom za týden, tak si toho všimne. Tak jo, 2 e-maily za týden, to asi nikoho neznám. Každý někde nakoupil a zadal tam svůj e-mail. No, já znám lidi, kteří mají 2, 3 e-maily prostě a používají jeden svůj a 2 třeba na různý nákupy a podobně. Aha, tam ani nechodí. Dobré vědět. No. Dále máme tady dál personalizace a segmentace. Co je vlastně segmentace? Segmentaci si můžeme představit takový kruh, který si rozdělíme na určité části. Tam to můžeme rozdělit. Máme dělení podle věku, pohlaví, geografické polohy. Tím se myslí, že sledujeme 20letý oproti 40letým například. Ženy versus muži. Co letí v Praze nebo v Brně a podobně. Máme pokročilé chování. Tam máme zákazníky, vlastně, kde se sleduje jejich nákupní historie, kliknutí na odkazy v e-mailech, nebo vyhledávání v prohlížečích a podobně. Dáme si nějaký příklad. Nedáme. Dáme si personalizaci obsahu.
Základní personalizace vlastně. Máme oslovení jménem předmětu nebo úvodu e-mailu. Dynamický obsah. Změna obsahu podle segmentu. Například jiný obrázek pro různé věkové skupiny. Automatizace e-maily na základě triggeru. Registrace, opuštění košíků. No, dobré. Tak se prosím tě vrátíme k tomu praktickému příkladu, u kterého se teda zasekl. Jo, tak třeba vlastně to celkově, když to řekl, tak prostě to je vlastně ta cílovka, že vy tu cílovku ještě rozdělíte, protože vaše cílovka prostě, máte víc personu, určitě všichni, jo. No a vy prostě dáte nějakou obchodní nabídku, která se stahuje na určitou personu, která je prostě tím segmentem té vaší cílové skupiny. A v tomhle případě si můžete nastavit, že chcete nabídku třeba na nový herní mobil poslat jenom lidem do 25 let. 18 až 25 let. Protože si říkáte, že ti další prostě už je zajímá foťák nebo je zajímá něco jiného. Jo, samozřejmě říkáte, věříme, že to budou vždycky podkládat vaši průzkumy zákazníků, věříme tomu. Jo. A vlastně na základě toho nastavíte ten e-mail. A pošlete ho na základě té segmentace dat. Samozřejmě, abyste mohli takhle segmentovat data, tak už vám nebude stačit to jméno a příjmení, nebo jméno a e-mail, což je základ. Jo. Pokud čím chcete více segmentovat data, tak je super tam mít třeba, odkud ten člověk je, kolik mu je let. Můžete to využít v tom, že mu prostě chcete, napíšete, že pošlete mu lepší nabídku, nebo že mu pošlete dárek k narozeninám a tak dále. Prostě je to pravidelný trik, kdy prostě oni se zeptají na datum narození a řeknou vám, ano, v den narozenin vám pošleme třeba nějaký kuponek. Jo. Ale vám prostě to pak propisuje to, že ten člověk v tu dobu třeba jako, nebo v určitém věku bude chtít nakupovat něco jiného, než když postupně stárne. Jo. No a teď se podíváme na technické ty jako základy a nástroje, které vlastně můžete používat. Jak jsem říkala, jsou i nástroje, které jsou zdarma. Jo. A tam se řadí třeba Ecomail. Jo. Ten myslím, já teď nejsem jistá z hlavy, ale myslím, že do 200 kontaktů nebo 200 měsíčně odeslaných e-mailů nemusíte platit nic. A pak postupně přecházíte na dražší. Navíc je velmi jednoduchý. Pozor, i když ho jako chválím, tak to není žádná placená spolupráce, opravdu ne. Jo. A on je právě jednoduchý, je dobře se s ním pracuje, znám pár značek, co ho používají. A my ho chceme do budoucna používat taky. Buďme upřímní. Jo, pak je docela oblíbený Mailchimp, ale ten už není teda úplně zdarma. Tam jako, že máte nějakou zkušební verzi a pak už nabíhají poplatky a pro někoho, kdo nemá ještě zavedenou nějakou databázi a něco mu už nefunguje trošku v tom e-mail marketingu, to můžou být vysoké náklady, hlavně v případě malých značek. Pokročilí pak používají nástroje jako je HubSpot nebo ActiveCampaign. No a u e-shopu můžete používat různé integrace s různými platformami, což vlastně, jak jsme říkali, ten Ecomail, pokud ho máte ve vysokém tarifu, teď si nejsem úplně jistá, jestli se jmenuje Marketer Plus, nebo jak se jmenuje, protože my taky jedeme na fríčko. Jo, tak ho můžete krásně napojit na ten ShopTet, jak už jsem to na začátku zmínila, že prostě on vám začne měřit úplně všechno. Jo, krásně se vám přivádí kontakty a tak dále. Nemusíte se o nic moc starat. Dalším příkladem může být Klaviyo a integrovat ho třeba se Shopify. No, co se týče vlastně nastavení toho e-mailu, tak Martin rozmluvil o té responsivitě, ale ještě musíme říct, že ten předmět toho e-mailu je super, když má do 50 znaků. Jo. A třeba jsme testovali, že někdy jsou, v některých období jsou populární smajlíci a podobně, že prostě, ale musíte zase počítat, že smajlík je víc znaků. Jo. Takže předmět vám musí říct, o co jde, musí být poutavý, takže můžete dát to smajlíka. Smajlíky to většinou nevyhodnocuje jako spam, záleží na tom zbytku toho obsahu. Jo. A prostě to zaujme. Omlouvám se. Trošku se potřebuji jenom lehce napít. No. A co se týče teda té doručitelnosti, kterou už jsme nakousli. Vlastně v těch mýtech. Ohledně toho, že to končí ve spamu. Tak je to vlastně klíčové pro úspěch těch kampaní. A má hned několik kroků, které vám vlastně pomáhají k tomu, aby byly doručeny a nekončily v tom spamu. Takže patří tam technické nastavení e-mailové domény. Musíte mít správně nastavené některé záznamy, jako SPF, DKIM a DMARC. DMARC, myslím, přišel v platnost jako poslední a není to tak dlouho. Ale když používáte fakt ověřeného poskytovatele těchto nástrojů a zároveň prostě máte ověřenou dobře doménu, tak to není problém. Jo, tímhletím dokazujete, že vaše e-maily nejsou falešné. Nejedná se prostě o nějakou falešnou firmu nebo nějakého podvodníka. No. Další věc je ověření odesílatele. Vlastně můžete mít registrovaný
ten nástroj na jakýkoliv e-mail, může to být klidně na Gmail, váš soukromý, ale abyste měli k vašim webovým stránkám nějakou profesionální doménu, protože pokud už tam bude prostě v tom e-mailu místo zavináč, jako info zavináč a vaše firma a místo toho tam bude jako Pepa, piškotka, zavináč, jo, seznam, tak prostě už to zase snižuje vaši reputaci a zase vás to může hodit do spamu. Co se týče vlastně té kvality seznamu příjemců, tak vlastně to už nám potvrdil jako nakousl Martin, protože tam jsou ty věci, že to fakt musí být lidi, kteří si to ověřili, kteří to chtějí odebírat a že ty e-maily jsou funkční, jo, protože jsou nefunkční, tak jak jsme to řekli už předtím, poškozuje vás to. Jo, to samé neřeší ty seznamy od těch třetích stran. Jo, je tady spousta nástrojů, kterým můžete postupně sbírat ty e-maily. A ty e-maily získáte tím, pokud těm lidem budete přinášet nějakou tu přidanou hodnotu a jejich zájem. No. Co se týče toho obsahu e-mailu, opět je tam ta možnost té personalizace, takže tam musí být nějaký ten obsah, který bude odpovídat zájmu těch lidí. Jo. Vyhnout se e-mailu, ale i hlavně v tom předmětu slovom jako zdarma a všechno velkýma písmenama a 100% garance a podobně. Protože to opravdu Google, Seznam a další roboti nemají rádi a opět riskujete, že skončíte ve spamu. No. Další věc je pravidelnost komunikace. Jasně, nikoho nás nebavilo, kdyby jsme ráno tam měli nějaký newsletter, který prostě už bude nudný a nic nám nebude říkat. Ale zároveň platí to, že byste to měli odesílat jakože v nějakých pravidelných intervalech. Třeba my máme v plánu 1 za 14 dní, jo, maximálně, ale zase to rozpětí třeba bude max 3 týdny, jo, že prostě ať se to tak nějak udržuje, protože pokud pošlete jeden newsletter za půl roku, tak opět prostě nedostanete moc dobré hodnocení. No. A udržovat byste měli i tu angažovanost, jo, že prostě, aby to bylo poutavý. Jak Martin říkal, tam musí být to CTáčko, jo, tak to CTáčko by mělo prostě obsahovat sloveso, jo, chci vědět více, chci se na to podívat, nebo naopak můžete říct prostě to akčně, přesvědčete se sami, přesvědčte se, pojďte se, jako, ušetřete. A to jsou tlačítka, na který prostě naše mozková kůra reaguje a prostě my na ně klikáme. No, co se týče vlastně toho obsahu e-mailu, tak ho ještě můžete testovat v rámci AB testování. A to taky nabízí ty různé nástroje a můžete testovat 2 různé předměty, můžete testovat 2 různé obsahy, můžete testovat i ty časy odesílání. A co se týče toho testování těch obsahů a předmětů, tak opět jsou vlastně ty profi nástroje, kde vy zadáte prostě předmět A, předmět B, obsah B a řeknete si, že to chcete testovat na 20% vaší e-mailové databáze. Testování probíhá po vybranou časovou dobu a vítěz vlastně bude aplikován na odeslání na zbytek té e-mailové databáze. Takže pokud budete mít 5000 lidí, jo, tak prostě 1000 půjdou přesně v poměru 50/50, půjdou tyto e-maily a zjistí, že z té 500 prostě to otevřelo víc lidí z té jedné, tak všech zbylých 4000 e-mailů bude přizpůsobené tomu výsledku toho testování a vám to pomáhá dosáhnout prostě lepší konverzí nebo toho známosti té značky. Tak, kde jsme dál? Jo, ještě musíme zapomenout práci s odhlášením. To jsme se o tom nebavili. Nakousli jsme to odhlášení, ale řekli jsme si proč. Jo. Nejen, že to je povinnost, že to je vlastně to, že splňujete, že to můžou stáhnout ten souhlas, ale další věc je, že pokud ty lidi mají jednoduché to odhlášení, jo, a nemusí vás tak označovat za spam. Jo, protože vy si otevřete ten e-mail, máte ho před sebou na počítači, si jedete dolů a hledáte tlačítko na odhlášení. Prostě už to nechcete. Jo. Jenže když tam tlačítko na odhlášení na první dobrou neuvidíte, no tak co? Tak to označíte jako spam, ať už vám to nechodí. Což zase poškodí toho odesílatele toho e-mailu. Tak. A teď se dostáváme dále a teď to bude asi budeme u analýzy a měření toho, co se dá testovat, takže ještě víc, tak to nám řekne Martin. Podíváme se trochu k tomu měření a analýze. Máme klíčové metriky. Nejlepší vlastně je, například to můžeme měřit Google Analytics. Při správném napojení lze měřit i konverze. Máme open rate, kolik lidí si otevřelo e-mail. V průměru je to 20 až 30%. A pak máme click-through rate, kolik lidí kliklo na odkaz. Zase opět máme nějaký průměr daný. Tam je asi 2 až 5%. Vím, že to nezní moc, ale i tak je to pěkné číslo, těch 5% by bylo. Pak máme bounce rate. To jsou vlastně nedoručené e-maily. To vlastně na ty e-maily, které už jsou zrušený nebo které už jsou nefunkční a podobně.
Jak provádět AB testování? Testování předmětu e-mailu, o tom už tady Míša mluvila. Pak máme různé varianty obsahu, click to action, o tom také mluvila. Že tam musí být něco, otestujete, jestli tam je chci vědět víc, koupit, nebo jenom více napsáno, co prostě funguje nejlíp, musíte sledovat. Optimální doba rozesílky. Tam vlastně v ten Google Analytics vám pomůže v tom, že vám ukáže třeba, že když se to dobře nastavený, kdy, v kolik hodin vlastně to ty lidi nejvíce otvírají nebo nejvíce čtou. A tam je... Tam jde spíš o to, kdy se to odeslali. Jak jsme se tam bavili, že když to odešlete v noci, tak to prostě zapadne dolů, že jo. A je to buď přes to Gčko, jako Google Analytics 4, anebo třeba my to máme přímo krásně v tom e-mailu, jo. A když jsme zkusili odeslat u jednoho klienta e-mail v 11, protože to chtěl prostě posílat dopoledne, jo, no tak jsme měli míru otevření pouze 20%. Počkali jsme 14 dní, protože prostě máme nějaké pravidlo, že nerozesíláme často. No a poslali jsme to ve stejný den. Bylo přibližně stejné počasí, v 6 hodin a najednou jsme dosáhli 39%. Dobre, a pak už nám nezbývá nic vlastně, než jenom se zlepšovat na základě dat, které nám ten program vyplivne. Upravujeme obsah podle zpětné vazby, nízký open rate, zkusíme na nějaký zajímavější předmět napsat. Zlepšení segmentace a personalizace, například vyšší engagement u cílených kampaní. A to by bylo asi ode mě už tady vše. No, tak teď se zkusíme podívat na nějaké ty příběhy. Já jsem teda už nakousla, co tam byly prostě ty problémy, jako že když se použil seznam z veřejných databází, a nebyl to koupený seznam. Neumím si představit, co by se dělo, kdyby to byl koupený seznam. Jo. Ale taky jsou tam nějaké ty chybky, o kterých jsme se zmiňovali, že klient to chtěl poslat prostě ráno místo odpoledne, i když prostě jsme věděli, že odpoledne máme mnohem lepší čísla. Je to vlastně jak na Facebooku, kde vám to radí, kdy máte nejvíc svých uživatelů online. Funguje to podobně, že jo. No ale pak jsou tady takové chybky, které jsou spíš zasmání. S Martinem jsme letos byli na jedné akci o marketingu v Brně. No a mluvila tam jedna zkušená marketerka, která říkala, že odeslala prostě newsletter se špatným odkazem. Jo. No a omluvu, že získala, jakože potom omluva měla ještě větší otevření než ten původní e-mail. Zdálo se nám to trošku usměvný. Jo, mně se to stalo asi o 5 měsíců později. Poslala jsem e-mail a já jsem tam naopak nedala ty odkazy vůbec. Jo. No, přišla jsem na to docela rychle, psala jsem teda poměrně rychle omluvu. No, ale bylo překvapivé, že míra otevření e-mailu byla o 8% vyšší než ten původní e-mail, i když to nebylo odesláno v optimální dobu. Takže na tom něco je. Takže někdy vám ty chyby, pokud si umíte připustit, jo, umíte se za ně jako omluvit, ne, že byste si měli extra sypat popel na hlavu, ale omluvit se a připustit si to, tak vám můžu přinést prostě zákazníky navíc. No. A pokud používáte i nějaké UTM tagy a máte to všechno správně napojené, tak vlastně ty věci z těch newsletterů, jo, se vám můžu krásně propisovat do kampaní na Facebooku a tak dále, ale to už je vyšší dívčí. No a teď si shrníme teda, co jsme si dneska řekli a co je ten základ k tomu, abyste prostě začali lépe a dříve fungovat, aby vám to hned fungovalo jako dobře. No, tak vytvořte si prostě nějaký ten lead magnet, jo, ať je to ten obsah, ať jsou to ty soutěže, ať je to cokoliv a začněte sbírat ty kontakty, jo. No a pak pošlete pro svůj první e-mail s jasným cílem a CTAčkem, jo, protože vlastně, když ten zákazník neví, jak na ten e-mail má reagovat, tak on to s tím nebude přemýšlet. Prostě tam to CTAčko musí být a musíte mu říct, co po něm chcete, proč mu ten e-mail píšete. No. A nakonec změřte výsledky, zoptimalizujte další kampaň nebo další e-maily a znovu odešlete. Tak, no a jelikož my chcete taky zakládat svoji databázi a chceme nabízet lidem ještě něco navíc, tak jsme se rozhodli, že uděláme i nějaké e-mailové checklisty, které vám pomůžou toto aplikovat v praxi. A aby vám tento checklist mohli poslat, tak by vás chtěli poprosit, abyste se vy zaregistrovali k odběru našeho newsletteru na našich webových stránkách. A my budeme postupně všechny šablony rozesílat všem kontaktům. Tak jo, vám moc děkujeme za váš čas. Taky, já jsem rád, že už jste zase tady, pracovní vytížení. Jo, hele, člověk se na něj těší, když se těší na to volno a pak ho to volno začne nudit. Trošičku. Je to dlouhé to volno takhle. No. A jo, děkujeme za poslech, budeme rádi, jaký like a odběr, nebo registraci na našem webu. Případně nás můžete pořád sledovat na Instagramu nebo Facebooku. A moc se na vás těšíme příští týden,
kdy se podíváme na použití umělé inteligence v marketingu.